Hlavní činností Vojenské hudby Olomouc je zabezpečení hudební produkce všech typů služebních a koncertních akcí ve prospěch armády České republiky, kterou reprezentujeme nejen v České republice, ale i v zahraničí, kde propagujeme českou národní kulturu a tradice české vojenské dechové hudby. Naší hlavní náplní je účinkování při slavnostních nástupech, pietních aktech, vojenských pohřbech, a v rámci koncertní činnosti provádíme výchovné koncerty pro děti, promenádní a lázeňské koncerty a vrcholem jsou slavnostní koncerty, na kterých s námi účinkují populární zpěváci, zpěvačky a přední čeští instrumentalisté. Náš repertoár je značně široký, zahrnuje skladby od barokního typu přes skladby přímo psané pro dechové orchestry, transkripce ze smyčcových skladeb přes melodie operet a muzikálů až po filmové melodie a taneční a populární hudbu. U Vojenské hudby Olomouc máme 4 tělesa, je to klarnetový kvartet a žestový kvintet, které se hodí zejména k zahájení různých vernisáží, výstav, po případě koncertů v komornějším duchu. O něco větší je Dixie Vojenské hudby Olomouc, který hraje swingové a jazzové melodie a hodí se taktéž různých zahájení výstav, estrádních vystoupení a promenádní koncerty, po případě i lázeňské koncerty. A vrcholem těchto malých těles je malý dechový orchestr, který účinkuje pro veterány a vojenské důchodce. Máme tady výběrové řízení na jedno místo orchestrálního hráče, které bude volné 1.1.2019. Do Vyškova, kde se dělá vojenský základní výcvik, nástup 1.říjnu letošního. Výsledek vám pošlu do 14 dnů se stanoviskem, jak to tam bude probíhat. Jedna. Tři. Vám přeji, jak se říkáme s muzikantama, zlomte vás. Saxofon taky hraju, big bandu ve škole a na plesech. Zajímalo by mě, proč právě vojenský orchestr? Protože to mám už nějak generačně dané, že můj děda byl major, moje máma se taky hlásila k vojákům a já jsem se rozhodl, že taky. Víte, že vás čeká 3měsíční výcvik ve Vyškově a možná i několikaletá služba vlasti. Uvědomujete si to? Já vím, mě už vojna nezastihla, takže si to aspoň vyzkouším a docela se na to těším, pokud to vyjde. A co na to říká vaše rodina? Oni jsou rádi, když já jsem rád, budou rádi. Jak jste se o dnešním konkurzu dozvěděl? Dozvěděl jsem se asi před týdnem a půl od kolegy, který tady hraje. Takže jsem po více jak 5 letech začal cvičit na klarinet a za týden jsem stihnul odcvičit nějak koncert a odehrát. Zdravím uchazečku. Zajímalo by mě, proč jste zvolila právě vojenský orchestr? No, to bylo tak náhodou úplně. Myslím si, že to může být skvělá zkušenost. Něco nového prostě a přijde mi to fajn. Ráda hraju v orchestru, tak to vás jako nebude jenom tak si prostě zahrát nebo to, ale že to nese určitou zodpovědnost. Uvědomujete si, že vás čeká jako hudebníci poměrně náročný, fyzicky náročný vojenský výcvik ve Vyškově, který trvá 3 měsíce.
To si uvědomuju, ale zase říkám, že 3 měsíce se dají přežít. Už tomu podlehla nějaká vaše příprava? Myslím si, že ne. Takže spíš zatím jste se soustředila na ten výkon, na svůj nástroj. To ano, jste upřednostnila. Armáda České republiky, to je respektovaný hráč doma i ve světě. Armáda České republiky, to je nejnovější technika a výzbroj. Armáda České republiky, to je nadšení a nové výzvy. Armáda, to je jistota stabilního platu. Armáda, to je příběh a cesta, tvoje cesta do Armády České republiky. To je kariera.army.cz. Připoj se k nám. Armáda České republiky, to je možná i tvůj příběh.